2, 1, start! No a pojďte jim zatleskat všichni. První borci, který do toho jdou, tak borec ze Žilče. To dává dobře na začátek. 1, go! Bábovka dobře, no a Lukáš taky dobře, dívejte se na Kroměřížáky, jo? Nejenom, že tam mají pěkný zahrady, oni mi to uvidí. No, uvidíme, co Ivo. A Ivo to tam vyklopil, tak to chce velký potles, viděli jste? No a opravdu vidět, že Jirka dobře zabral. A podívejte slovíčku na závěr. Ano, ještě si cvakl slovíčky. Dobře, Alfa na jistotu, ale je tam, je vidět, že ta příprava byla veliká. Když se podívám Ráďovi do očí, já to tam vidím. Teď! Kopeček a Krpeček! A Kopeček pěkně! No a Krpeček zase s rozvahou, on má opravdu dobrý finiše. Tak, dobře. Tak, Vysočina a Prostějov, Bítovánky versus Prostějov, pojďme! Tak, pojď, malinko, ale dal to, já si myslím, že pak už to bude, podívejte ten výraz Tomáše. Ano, Tomáš je nažhavenej, podívejte se, jak je nažhavenej. Ano, jak si hladí břicho, to sedlo, ano, bude smoklu, 2, ano. 1, teď. No a holky jedou, pojď. Marcela, malinko rychlejší, Renato, pojď, neboj se toho. Je to tam. Zatleskáme holkám. Dobojovala první dvojice. 1, go! Hanka a Eva. No, Eva. Tak, Jana a Jiřinka. A Jiřinka z okruh má natrénováno. No jo! To chce zatleskat, ale Jana tak... No ty jsi nebyl na briefingu. Pořádně chceme to zajít. Samozřejmě každý závodník má dvě lahve v rozích. No a tady jsme uchopili, ale pojď, ještě jedna tam je. Není? Tak běž do cíle, tak. Tam samozřejmě ta penalizace naskočí. No a... Ano, teď Scott motá. Zajímavý styl. Tak, první je ven. Přikroutí. Co byla nahoře, jde dolů. Která byla nahoře. To jsou nervy. Tak, Lukáš Blažek trochu mapuje u toho. Tak, ale bábovka drží, podívejte, jazyk venku. Teď mu trošku podchloukol pod sukně. Tak, to můžeš spravit potom, ano. Ano, tenhle ten Scott má pěkně opálené nohy. Tak. Tak. No, to se nechtává, že? To je závod. Ty vole! Tak jak se dívám, není špatná technika tu jednu mít trošku níž? Jak to nese borec? Oba dva teďka dobrou techniku mají, to chce zatleskat, podívejte se. Dobrý, tak ano, už zasunul. Ej, borec, či jsi vylovil další? Lahváč, Henry teď změnil trochu techniku. No vidíte, jak luxus rozvahou tam dává. Tak Henry se trefil, ale bude to moc napravit ještě. No a luxus. Podívejte, jak to tam chytil a jak to nese v klidu. A to má, ano, svoje ovoce. Je tam? Luxus prošel krásně. Tak za to Henry trošku bojuje. Ano, teď jsem zvědavý, Henry, pojď. Blbá značka. Janovi to těsně vypadlo a už se teď nese. Druhý, dám to pak ještě spraví. Možná. Ano, ty rohové, je dobrý si to tělem oběhnout, ty rohové lahve. Taky, ano, což se může, jít radši z druhé strany. Tak dám to poskládá. Tak a ještě tady jenom za konec, ano.
si zasukovali ruky, smyčka. Ano, klidně to můžete obejít tělem. Čínají motat své laváče, tady spadla tak další. Tak tady, tady se opravdu, tady se sukama nešetří. Tak, ale, ale který říká Uber Spray, ten tam plete dračák. Tak, tady se plete. Tady se motá. Ano, ozývá se Klemo, Klemo. To bude těsný, tady to Klemovi spadlo. Tak, teď se na těch rohových malinko maturuje. No. Tak Vlasta Kleva teď tady řeší nějakou francouzskou smyčku.